Krásný den, jmenuji se Štěpán Tuček a chtěl bych vás přivítat u nového podcastu Co bys měl vědět. Tématem podcastu je ochrana obyvatelstva. Ochrana obyvatelstva je soubor činností a opatření, které mají za cíl ochránit životy, zdraví a majetek obyvatelstva před mimořádnými událostmi. Takže pokud chcete vědět, jak se připravit na mimořádnou událost, tak jste na správném místě. Udělejte si pohodlí a poslouchejte. Tento úvodní díl se budeme zajímat o úlohu Hasičského záchranného sboru. Přizval jsem si paní Světlanu Beránkovou, aby nám tuto tématiku přiblížila. Dobrý den, paní Beránková. Vy jste součástí prevence Hasičského záchranného sboru Středočeského kraje v oblasti ochrany obyvatelstva. Mohla byste nám prosím říct, jaké jsou vaše hlavní úkoly a povinnosti v této pozici? Dobrý den, já vás zdravím. Hasičský záchranný sbor České republiky je v podstatě garantem za ochranu obyvatelstva v rámci celé republiky a na každé součásti Hasičského záchranného sboru je vyčleněný pracovník nebo pracovníci, kteří se tímto zabývají podrobněji. A pak samozřejmě je to v náplni práce jak jednotek požární ochrany, tak samozřejmě každého příslušníka Hasičského záchranného sboru. Paní Beránková, když bych se mohl zeptat, a já se rád zeptám, jaká máme opatření pro ochranu obyvatelstva? Opatření je několik, samozřejmě na sebe navazují a úplně nejzákladnějším a dá se říct nejdůležitějším opatřením ochrany obyvatelstva je varování. Varování je o tom, že se vlastně dovíme, že nám něco hrozí nebo bude hrozit. Jsou to dvě možnosti. A o tom, že nám něco hrozí, se dovíme cestou buď varovného signálu pomocí výstražných sirén, a nebo místních rozhlasů, případně nějakým náhradním způsobem, jako jsou ampliony, jako jsou mluvící vozidla, buď Policie České republiky, městské policie, anebo případně i jednotek požární ochrany dobrovolných hasičů. A zeptám se zásah médií, pokud teda pomineme, ať už to jsou ampliony, tak je možné, že člověk, který by seděl tu chvíli u televize, tak proběhne třeba nějaké varovné signály i ze strany médií? Samozřejmě po tom varovném signálu, který se jmenuje Všeobecná výstraha, je to kolísavý tón, na rozdíl od toho, co slyšíme každou první středu v měsíci, tak by nás to mělo vlastně nastartovat k tomu, že se hodíme do takového pozornějšího módu a po tom varovném signálu by měla zaznít vlastně ta výstražná informace. To nám řekne, co se děje, jak se máme chovat a případně kam máme jít. Tu varovnou informaci můžeme zase slyšet buď cestou té sirény, to jsou takové ty chytré, ty elektronické sirény, anebo právě cestou médií, které mají povinnost v případě ohrožení tuto informaci bezplatně odvysílat. Když by nás tedy upozornili na to, že nyní musí proběhnout evakuace, jakým způsobem by to probíhalo? Tak, evakuací máme několik typů, tím vás teda nebudu úplně zahlcovat. Ale samozřejmě, pokud bude potřeba opustit ohrožený prostor, tak se to dovíte buď právě cestou této výstražné informace, může vám to nařídit velitel zásahu, což bývá z 99% příslušník Hasičského záchranného sboru, nebo starosta obce, případně hejtman v rámci celého kraje, když by bylo postiženo velké území. O tom, co máte dělat, právě byste měli už být informováni z různých textových letáků, z různých školení. Na internetu je spousta docela dobrých informací, jak se právě zachovat, když uslyšíme ten varovný signál, anebo když je vyhlášena evakuace. Já si pamatuju z dětství jednu takovou hru, kdy někdo ztroskotal na ostrově a my jsme měli si vybrat, co bychom dali do toho zavazadla, když bychom ztroskotali na ostrově. Teď máme evakuační zavazadlo. Evakuační zavazadlo je důležitá věc, když jde o déle trvající evakuaci, což se může stát v případě, že nám hrozí nějaká velká mimořádná událost,
nebo krizová situace typu povodně, to asi si pamatuje nejvíc lidí. A jde o to, že my vlastně nevíme, kdy se vrátíme zpátky, nebo jestli se vůbec budeme moct vrátit zpátky domů. Do toho evakuačního zavazadla patří jakoby to nejdůležitější, co máme. V každém případě veškeré doklady, léky, které užíváme nebo které si myslíme, že budeme potřebovat, nějaké oblečení náhradní v závislosti na momentální aktuální situaci, jestli je to v zimě, v létě a podobně. Určitě bych, pokud mám, si vzala nějaký spacák nebo deku. Samozřejmě trvanlivé, ideálně balené potraviny na 2 až 3 dny. Pokud máte nějakou dietu, tak i na delší dobu, protože v těch evakuačních střediscích a v místech potom, kde se o nás budou starat, není třeba možné nějakou bezlepkou nebo jinou dietu využít. No a samozřejmě něco, čím se zabavíme. Tedy knížka, ideálně něco, co není závislé třeba na elektrické energii. Jo? Nebo dostatečné množství baterií. Ano, děkujeme. K té evakuaci bych ještě ráda navázala dalšími informacemi. A to samozřejmě je důležité pro ty, které mají doma nějakého mazlíčka. Tak pokud je to zvíře menší, tak ho můžete vzít sebou. Pejska, pokud je samozřejmě vychovaný, kočku, nějakého papouška, křečka a podobně. V tom případě samozřejmě musíte myslet i na to zvíře, vzít mu nějaké dostatečné množství krmiva a samozřejmě schránku. Nemůžete ho mít na volno. Než opustíte dům nebo byt, tak je důležité vypnout vlastně veškeré energie. Pokud je to rodinný dům a máte třeba hospodářství s většími zvířaty, tak je zabezpečit dostatečným množstvím krmiva a vody. A ideálně v té evakuované oblasti na ten dům nebo byt dát cedulku, že jste udělali evakuační opatření a odcházíte do evakuačního střediska. Je to z toho důvodu, aby zbytečně vám třeba nerozbili dveře a nehledali se ty lidi. Navíc, pokud tam jsou zvířata, upozornit na to, že jsou tam ty zvířata, protože následně se potom musíme postarat my nebo obec i o ta opuštěná zvířata a zajistit je, případně evakuovat také do bezpečí. A když by se stalo, že někdo staršího věku by vlastně odmítal opustit svoje obydlí, je nutné zasáhnout takovým způsobem, aby ten člověk teda opravdu se dostal na místo, kam má být, a nebo tam může zůstat na základě své dobrovolnosti? Tohle je dost ošemetné, protože je to hodně asi o té empatii, ale v podstatě ze zákona každá fyzická osoba musí uposlechnout příkazu v podstatě těch zasahujících hasičů, protože ta evakuace je vyhlášena z nějakého důvodu a je to z důvodu bezpečí těch obyvatel. Samozřejmě výjimkou jsou osoby, které mají nějaké úkoly a musí tam zůstat. To jsou právě třeba lidi, kteří se starají o velké množství zvířat a to už pak patří trošku do jiné kategorie, ale v podstatě je nutné, aby ty lidi opravdu opustili ten evakuovaný prostor už z toho důvodu, že vlastně zvyšují svoje osobní ohrožení a i ohrožení a vlastně jakoby blokují další potom zasahující jednotky, protože se pro ně musí vracet. Jo, samozřejmě v tom zákoně pak jsou nějaké pokuty, protože to je vlastně přestupek, jo, takže opravdu je nutné uposlechnout těch pokynů. Jsme tedy ve fázi, kdy máme zbalené evakuační zavazadlo a jsme připraveni se vydat, ale kam? Co dále? Co nás čeká? Tak, to je právě o té připravenosti a máme 2 možnosti. Buď máme vlastní, jinde třeba chatu nebo rodiče, kam se přemístíme vlastním vozidlem a podobně. A pak, když tuto možnost nemáme, tak se o nás postará obec. To znamená, že musíme vědět, a to nám řeknou právě v té informaci, kam se máme dostavit, a oni nás dopraví do evakuačního střediska, kde nás zaevidují, zjistí naše potřeby a postarají se o nás. Dají nám takzvané nouzové ubytování a zajistí nám vlastně základní potřeby, aby my jsme tu situaci přečkali bez závažné újmy na zdraví. Tady bych ráda upozornila na to, že bez závažné újmy na zdraví
je o tom, že přežijeme. Takže nebudeme mít každý den svíčkovou nebo řízek, ale bude nám stačit polívka z pytlíku anebo namazaný chleba. Jo, aby jsme si nemysleli, že budeme mít ten standardní komfort, na který jsme zvyklí. Můžeme spát v tělocvičně s dalšími 80 lidmi. Chtěl zeptat, jaké to středisko může být, jestli je tělocvičná? Může to být právě tělocvičná, sál někde v restauraci, můžou to být učebny ve škole, můžou to samozřejmě, když jsou možnosti, být i nějaké ubytovny, koleje, to je ta lepší varianta. Ale většinou jsou to právě tyhle ty nouzové prostory. Můžou to být i stanová městečka. No, takže aby člověk věděl, že opravdu je to o tom, aby to přečkal bez té závažné újmy na zdraví. Tam nám poskytnou jídlo, poskytnou nám tam v podstatě to přístřeší, pokud je potřeba, je tam i zdravotnická služba, je tam zajištěná i psychologická pomoc pro ty, kteří to právě špatně snášejí. A opravdu člověk se musí uvědomit, že je to nouzovka. Brát to takovou trošku bojovku. No. Vzpomínáme na tábory a bojové hry. Ano, ono to tak trošku vypadá. Řekněme, že kdysi v každém starém domě byl sklep. Že v případě nouze, kdyby se něco stalo, tak lidé mohli prchnout tedy do podzemí, do sklepa. Dneska už rodinné domy se nestaví kvůli tomu, aby měli bezpečnostní kryt, ale řekněme ukrytí. Co to vlastně je a jakým způsobem to kdysi fungovalo? Tak když to vemu z té historie, úkrytový fond v České republice byl v podstatě koncipován na přípravu a ochranu proti jadernému úderu. Vzhledem k tomu, že většina se jich budovala po válce nebo v období tzv. Studené války a byly právě určené pro tu ochranu části obyvatel, protože řekněme si to upřímně, nebylo to pro všechny, tak byly budovány tzv. Stálé tlakově odolné úkryty, které měly filtroventilaci a byly v podstatě koncipovány tak, aby bylo možno tam nějakou dobu přečkat. Po 89. roce v podstatě tato hrozba jakoby vyšuměla a ten úkrytový fond postupně se rušil, ty úkryty získávaly jiný účel a už nebyly vlastně dělány revize filtroventilací, někde byly vymontovány a nemají dneska už tu vlastně ochrannou vlastnost toho tlakově odolného úkrytu. V dnešní době, pokud by se jednalo o ukrytí, tak v podstatě doporučujeme lidem takzvané improvizované ukryty, a to v případě, když dojde třeba havárii s nějakou chemickou látkou. To dneska asi by bylo zatím jakoby nejdůležitější a víceméně v jiném případě se ukrytí neřeší. Když teda pomeneme okolí jaderných elektráren, které mají stanovené určité podmínky svoje v rámci té zóny. To ukrytí by bylo zase nějakým způsobem, by byla informace, že došlo třeba v okolí chemičky k úniku chemické látky a že lidé mají zůstat doma, případně vyhledat nejbližší úkryt. Jedná se o to, že se vlastně ukryjí v nejbližším domě nebo zůstanou doma na místě odvráceném od místa toho havárie nebo blíž k té havárii a pokud možno ve vyšších patrech. Protože většina těch chemických látek má tendenci se pohybovat při zemi, je těžších nehdů a vyplňuje zemní dutiny. Takže v tomhle případě sklepy nejsou úplně ideální. Panelák je mnohem lepší. Může se stát, že budete jako účastník silničního provozu v blízkosti třeba havárie cisterny převážející chemickou látku, z které to začne unikat, tak samozřejmě pokud není jiná možnost, můžete použít to auto jako improvizovaný úkryt na částečnou dobu, s tím, že ale nesmíte mít otevřená okna, musíte mít vypnutou klimatizaci a je to fakt na dobu nezbytně nutnou. Jo? Opakuji, ideální dům, vyšší patra a místo odvrácené od místa té havárie. Řekněme, že by teda opravdu se stala nějaká havárie a my bychom tady sami sebe měli nějakým způsobem chránit. Jakým způsobem bychom měli postupovat? Tak ti starší si určitě vzpomenou na brannou výchovu na základních školách, když byly takzvané branné dny a běhalo se s těma maskama, pytlíky na rukách. Ono to mělo něco do sebe, protože individuální ochrana samozřejmě
záleží, nebo je to ochrana celého povrchu těla, včetně dýchacích cest a sliznic, protože to je vlastně vstupní brána pro veškeré toxické chemické látky, které vás můžou nějakým způsobem ohrozit. První, co je, dýchací cesty. Nějaký šátek, hadr, svetr, ideálně navlhčený, v roztoku třeba se sodou nebo kyselinou citronovou, protože na to se vážou ty chemické látky, omotat si to. Další, sliznice očí, to znamená ideálně zase brýle uzavřené, lyžařské, takové ty plavecké, nebo i klasické brýle, prostě jakákoliv ochrana je lepší než nic. A samozřejmě povrch těla. Všechno, co vám kouká z oblečení, tak zakrýt. Rukavice, ideálně gumový, vlastně nejvyšší, aby vás to chránilo. Nejideálnější na nohy. Holínky, protože zase přes to chemikálie, pokud to nejsou vyloženě žíraviny, ale bavíme se o improvizaci, že se nedostanete přímo do kontaktu s tou látkou. A samozřejmě platí to, jak kdyby byl pád havárie letadla, tak tedy dospělý samozřejmě nejdříve pomůže sám sobě a následně tedy mladší. Ano, je to vždycky o tom, že vy, pokud byste nepomohl nejdřív nebo nezajistil ochranu nejdřív sobě, tak pak nemůžete pomáhat těm druhým, protože už budete nadýchaný, můžete upadnout do bezvědomí. Takže nejdřív samozřejmě to, co říkají letušky, sice se to spousta lidem zdá divný, ale zajistím svoji ochranu, proto abych právě mohl pomáhat a nebyl ohrožen. Jo? K tomu, ještě když se vrátím teda k té improvizované ochraně, samozřejmě čím víc vrstev na sobě mám, tím je to lepší a opravdu se snažit zakrýt veškerou kůži, která vám kouká. Já bych se rád zeptal, protože se blížíme k závěru, proč by vlastně já jako obyvatel třeba České republiky právě měl vědět všechny tyhle ty předpoklady, které jsme teďka slyšeli k tomu, kdyby se stala jakákoliv evakuace, opatření, co je ta motivace k tomu? Tak, to znát. Určitě vlastní sebeochrana, protože je to taková jakoby obrácená pyramida, když se něco stane, musím se nejprve postarat sám o sebe, případně o své blízké. Jo, tady si lidi zvykli, že se vlastně tady mě máte a starejte se o mě. No to tak nefunguje. V případě, že já nejsem schopný se sám o sebe postarat, nastupují právě obce, nastupují záchranné složky a pak se na to navazuje krajský úřad, případně republikový nějaký opatření. Takže opravdu člověk by měl vědět, tak jako máte první pomoc, abyste dokázali pomoct sobě, případně někomu, kdo to potřebuje, tak i v rámci mimořádných událostí je potřeba vědět to prvotní a umět se postarat sám o sebe. Tohle jsou strašně důležité informace. My se snažíme v rámci preventivně výchovné činnosti to dostat do co nejširší veřejnosti. Máme několik zájmových skupin, takže malé děti, základní školy, středoškoláky, odbornou veřejnost, takže školíme samozřejmě i starosty, aby věděli, jak se vlastně v této oblasti chovat, jaké mají povinnosti. A snažíme se v rámci velkých akcí do toho zatáhnout i veřejnost. S tou produktivní veřejností je právě trošku problém, protože nejideálnější je to v těch dětech, tam to zůstane. Bohužel ta generace v podstatě ve věku mého syna, to znamená těch 30, 35, tohle nemělo. To bylo takový trošku vákuum. A teď jsou v produktivním věku a oni vlastně nemají jakoby o to zájem. Jo? Přitom, a čím to je, že není ten zájem? Já si myslím, že to je tím, že nemají pocit, že jim něco hrozí. Jo? Je to vlastně v podstatě, teď tady byl relativně klid. Jo? A ono to není jenom o těch mimořádných událostech, v podstatě přirozených, jako jsou povodně, vichřice, ale čím dál víc je právě problém u těch antropogenních, to znamená způsobených lidmi, ať to jsou havárie v chemickém průmyslu, různé blackouty, různý nedostatek jednotlivých komodit, potravin, léku a podobně. Jo. I třeba teď jsme viděli, najednou přijde nemoc, která ochromí celý svět. Jo.
najednou přijde válka, kterou my jsme v podstatě jako generace, už i já, nezažili a nevíme, co s tím a musíme se na to najednou připravit. Jo? Výhoda je, že máme různé technologie, internet je v tomhle případě na jednu stranu velice výhodný, protože tam těch informací je hodně. A někdy až moc právě. Někdy až moc a ne vždycky jsou relevantní. Přesně tak. Tady bych, jestli teda můžu, moc hezké stránky má třeba záchranný kruh, které jsou zaměřené nejenom teda na ochranu obyvatelstva jako takovou, ale i na požární ochranu, na bezpečnost třeba dětí, seniorů a podobně. Můžou to využít i kantoři ve školách pro výuku. Pak jsou hezké stránky třeba Chytré blondýnky radí, to je projekt Jihomoravského kraje a v podstatě Hasičský záchranný sbor České republiky má na svých stránkách taky sekci vlastně pro veřejnost, jak se chovat v jednotlivých situacích. My se snažíme v rámci vzdělávání, jak jsem říkala, nejenom teda školy, školky, snažíme se vlastně vzdělávat i učitele, aby věděli, jak zapracovat tuto problematiku do rámcových vzdělávacích programů. I když samozřejmě oni mají takových učebních projektů, že se to těžko protlačuje, ale samozřejmě jsou i projekty typu Hasík, který je zaměřený na 2. a 6. třídy a samozřejmě je to nastavený nějaký program. A záleží i na typu školy třeba, když už jsme u těch škol, protože máme zkušenosti, že třeba i menší vesnické školy se tomu věnují víc, protože zase mají menší počet dětí a záleží i na zájmu toho, kterého kantora nebo té školy jako takové. A máme velké zkušenosti právě s jednotlivými akcemi typu Dny otevřených dveří, Den bezpečí, Den záchranářů. Jo, ono, když se na to kouknete, tak si řeknete, no, to je pořád stejný, hasiči, policajti, záchranka. Ale ty lidi samozřejmě mění se, ty děti dospívají a dokážou si potom jednotlivé ty věci pospojovat. Jo. Já vím, že dneska v rámci těch technologií o to není takový zájem, ale velkou roli v tomhle hrajou právě i sbory dobrovolných hasičů, kteří vlastně mají k té základně těch dětí nebo mládeže blíž. Bohužel zase se vytrácí trošku zájem. Zájem o to být součástí dobrovolného hasiče? Jo. A ono to není, že jenom u té hasičiny, ono je to u jiných vlastně, když se vezmeme průřezem těch kroužků, ale říkám, ideálně je začít u těch dětí, dostat to do těch dětí. Oni si pak povídají s rodiči a někdy je to docela jako zaujme. Protože když vám dítě ze školky vyfrkne tísňová čísla, kam zavolat, když se něco stane a tatínek, jo, to jsem nevěděl, tak to je dobrý. Už to je pro nás vlastně taková jako, jo, najednou... Je to dobrý start. Musím říct, že jak jste říkal o tom nepřijímání těch dle mého povinností, tak bohužel je to ukázka u nás v té republice, že dokud se nás to občas netýká, tak to vlastně člověk neřeší. Ale pak, když se nás to začne týkat, tak může být pozdě. To je pravda. Samozřejmě, když pak lidi se dovědí o nějakém průšvihu, víš třeba, jak byla začátek války na Ukrajině, tak najednou jsme měli telefonátů mraky. Jo? Prostě najednou se lidi vyděsí, co vlastně. Jo? Ale musím říct, že když jsme u tohoto tématu, jak byla vlastně ta pomoc, ta dobročinnost velmi aktivní napříč jako celou republikou, tak už to pominulo. To je vždycky. Vždycky, když se něco stane, tak je strašný jakoby nárůst, takový boom té dobročinné pomoci. Ta charita, jako musím říct, že to je úplně překvapivý, že v dnešní době v té společnosti, kde spíše každý sám na sebe, tak se vždycky zvedne takováhle vlna, ale ono to je někdy kontraproduktivní. Protože v tu chvíli, kdy se to stane, to ještě není až tolik potřeba. Neříkám vždycky, ale jo, lidi prostě najednou zahltějí to místo věcma, který v tu chvíli spíš přidělají problém. Proto volali, nejezděte, my tam toho máme dost, je tam pak chaos.
trošku je to i problém médií, protože ono, když je tam průšvih, vys třeba tornádo na Moravě, tak toho jsou plný noviny, plný internet, nic jiného vlastně neřešíte. Takže ty lidi mají pocit, že teď je to potřeba. Ale tam nejvíc té pomoci je potřeba, když skončí ty záchranné a likvidační práce, jak říkáme, když ty hasiči udělají to, co je nejvíc potřeba a odjedou a utichne ten mediální zájem. V tu chvíli je potřeba té humanitární pomoci těm lidem na tom postiženém území, protože v tu chvíli oni začínají se vracet do běžného života a mají pocit, že už o ně nikdo nemá zájem. A to je ten okamžik, kdy pro ně je nejdůležitější dostat ty věci, ty peníze. Jo? Takže ono je krásný, že my jsme schopní jako občani téhle republiky vybrat neskutečné množství peněz, neskutečné množství materiálu, ale někdy je to jako trošku na škodu. Já se ještě zeptám, protože jsme úplně na závěru našeho tedy podcastu, vy jste měla někdy vlastní zkušenost s tou problematikou, o které jsme se bavili předtím, tedy ať už je to evakuace nebo krytí, pokud si vzpomenete na něco, kde jste byla součástí, je na co vzpomínat? Je a je to vždycky takový, jakoby vás to znova nabije, že fakt těm lidem můžete pomoct. Ono je to strašný neštěstí pro ty lidi. Pro nás je to vlastně využití naší práce. Jo? My jsme teď trošku, nechci říct za vtipku, ale my jsme vlastně obor, kdy my se jako těšíme, aby ta naše práce nebyla v praxi potřeba. Jo? My chceme, aby to ty lidi věděli, aby uměli vlastně využít to, co my se snažíme jim říct, nějakým způsobem sdělit, naučit je to, ale v konečném důsledku jsme radši, když to jako mají jenom na tom papíře nebo v té hlavě, vědí, co by dělali, ale nikdy to nenastane. Samozřejmě byli jsme na velkých požárech, byli jsme v rámci povodní zasahovat i jako co se týká psychické pomoci a vždycky pak člověka to vyčerpá, ale máte ten pocit, že fakt to stojí za to, že to má nějaký smysl dělat. To je, myslím si, že krásná věta na závěr. A my vám moc děkujeme za krásný rozhovor. Přejeme vám, ať se daří nejen v práci, hlavně doma a hlavně zdraví. Já děkuju a věřím, že opravdu to, co jsem vám řekla, využijete jenom proto, abyste byli připraveni na všechno. Děkujeme. Nashledanou. My doufáme, že se vám, posluchačům, tento díl líbil a pokud chcete podpořit bakalářskou práci, pro kterou byl podcast vytvořen, tak můžete vyplnit přiložený dotazník. Těšíme se a naslyšenou.